Čus, já jsem Šveríka, dneska do Šveríku z dalšího Minecraftu s Maky. Čusí. Tady Maky už krásně by to tady trošičku poupravila hezky v místnosti a dneska tady máme další pokračování ze City Livingu, kde dneska bychom měli mít zase nějaký další povolání, na což se docela těším, protože jsem se koukal, že už nám tady zbývá jenom dvě povolání, takže máme v plánu, že bychom udělali právě tyhle ty dvě povolání a pak následně bychom ještě si možná pořídili nějakýho mazlíčka, takže vlastně ještě můžete očekávat další dva díly, takže se těšte. Nicméně, dneska bychom měli být kancelářský krysy. Je to takový trošku divný, jak to říct, ale dneska budeme prostě pracovat v kanceláři, budeme prostě dělat takový ty, jak to říct, asistenty. Okay. Jakoby, že budeme furt neustále někomu asistovat v práci, budeme furt neustále někomu donášet dokumenty, seřizovat dokumenty, přinášet různý věci a takhle. Prostě co když někdo prostě bude potřebovat, tak prostě mu nějak pomůžem. A pak následně jsme si s Maky řekli, že bychom mohli konečně trošičku tady zrenovovat naší kuchyň, takže za to se taky kouknem, ale musíme samozřejmě nejdřív najít ten obchod, což bude možná ještě daleko těžší. Nicméně, pojďme nasednout do našeho auta. Já jsem teda ukrad další, takže no, nemusíme aspoň další kupovat, že jo? Maky, ty pereš? Ne, vyhazuju bordel. Aha, já, že co tam sakra děláš, jako u té pračky, víš? Chápu. Zrovna takový, jako trošku zvláštní. Taková jako schovka to byla na bordel. Jo, schovka na bordel. Ano. Dobře. No, takže my tam teda nějak teďko dojedem právě v té kanceláři a já doufám, že to teda najdu správně, protože já jsem se teda to tady jak oblížel, jestli teda to má být přesně tam, jako kde si mám teď myslím. Takže tady to nějak teda jako projedem, tady pod nějakou tu televizní věží, nevím, co to sakra je. A počkej, kam to jsme to sakra Maky dojeli? No, ty jedeš. Já musím jít tady dolů. A počkej, to je k jezeru, to nechcem. Nebo k jezeru, k řece. No, ty jsi vyjel nějak jako ze silnice. No já vím, že jo, ale já myslím, že to právě vede právě... Jo, tady ta silnice. Já měl právě mapu v ruce, víš, a ono to tak trošičku tam splývalo, no já za to nemůžu. Okay. No, nicméně, ta kancelář, myslím, že tady teďko na rohu, pokud si teďko to dobře pamatuju, ale těžko fakt teďko říct. No, s tím bych teda moc nepočítala. Tak, jo, to jsou hasiči. Tak to jsme celkem v řiti, protože tady teda teďko nevím, kam přesně máme jet. Protože jsem si myslel, že to je tady tohleto. No dobře, tak já to teda budu muset najít. Tak či tak lidi můžete hodit, když tak like pro tohoto videjko, budem za to strašně moc rádi, když se vám bude videjko líbit. Nejde to tohle? Jo, Maky, to je ono. Jo, našel jsem to. Dobrý, pochválíš mě? Ne. Jak jakože ne? Protože si to nejdřív ztratil. No co? Dobře, takže jsme tady u toho. Tady máme teda jakoby i na věci, co máme přesně teda jako potom dělat. Já teda dám start working. Co teda přesně máme ale reálně dělat? Vidíš to tady, že tady takových různě jako věcí. Chceš konvičku? Máš konvičku? Takže my budeme asi nejspíš teda jako i zalévat nějaký věci, nějaký kytičky. Možná. Počkej, mi přijde, že někdo zavolal. Jo, taky jsem to slyšela, ale kde? Já jdu nahoru. Jo, aha, nahoře. Nahoře máme kanceláře. A vždycky na nějakým týpkem máš označeno, co přesně chce. Jo, já jsem mu teda vzal nějaký dokumenty a ty dokumenty mu máme asi nejspíš oskenovat v tiskárně. Vidíš, tady to mám já u sebe, vidíš ale tohle? Ale já to chci taky. Že evidentně to zase dělám jenom já. O můj bože. Hele, tady je tiskárna. O, ono mu to fakt oskenovalo. Nebo vytisklo, nebo já nevím. Jo, a má kopii. Okay. Takže vždycky může asi, může mít vždycky jenom jednu práci, nebo možná i víc, já těžko říct. Musíme teďko vždycky čekat. Hele, tak si tady pracuji tady nahoře a já jdu dole. Jo, už to mám. Jo, dobře. A jak se na to kliká na ní? Má pravým tlačítkem na to. Mně to nejde. A já mám teďko sehnat někomu tušku. No ale mně to nejde na to kliknout. A co má nad sebou? No jako... Jo, že chce propisku, tak to nemůžeš kliknout, to musíš rovnou tu propisku mu dodat. No a kde ta propiska jako někde je? Někde v nějakých čistkách. Jo, už mám. Máš jí dole? Jo. Počkej, tak já potřebuji taky propisku, ale. Já tady mám i tušku. Jo, já potřebuji pen přímo, no tak možná si jich vezmeme asi víc, hele, do ruky potom. To chtěl taky další týpek, koukáš. Hele, tak ty si to nechávej teda nahoře a já budu tady dole. Dobře, já se teda pokusím, já musím teda vyjít teda nahoru a musím teda pořešit tomto týpka tady. Počkej, tady zvoní telefon. No tak to zvedni. Budu muset, počkej, ale tuška, hele, na, tady vem si tušku. Na, bonus číslo 4, kde je ten telefon? Máš tam víc lidí, viď? Ne, já vím ten telefon, kde se nachází. Kde to zvoní? Tady? Ne, to není on. Mně tady taky zvoní telefon. Je to nahoře? Takže můžeš jít úplně ta... Do toho telefonu si někdo prdnul. Cože? No, tak to znělo. Teď jsem to taky slyšel, ale nebylo to prdnutí, teda jak říkáš ty. To je jedno. Bylo to prostě nějaký, jakože jsi tam prostě kecali, no. Teď mám teda další telefon, takže zase zvednu telefon, tady okopíru nějaký věci.
Ta práce mě celkem baví. Ale, taková honička. No, ale nevím, jestli bych to teda dělal jako neustále do kolečka jako celý život. Jo, to asi ne. Ten asistent, to by mě asi jako reálně nebavilo. Schválně můžete lidi napsat do komentářů, jestli by vás takováhle práce bavila, ale mě asi ne, no. Někde zvoní telefon. No právě, já ho slyším. Asi, jo, já prostě totiž dělávám prosím tě 2 patra, jo. Jo, aha, tak chceš pomáhat. Ale zatím v pohodě, to je někde u tebe, ne, teďku telefon. Ne, neslyším. Tak ty zas nahoře, ježišmarja. Jo, už ho mám. Teďka, dobrý, až zas okay. Čau zvonit. Jinak, Maky, můžeme zalejvat i ty, i kytky. Jo, to vím, no. Já jsem třeba nahoře viděl kytku, kolem který vítali mouchy, jo. Fuj. Což bylo docela dost fakt nechutný, já ale... Já mám jenom jednu kytku, takže v pohodě. Dobře. Pardon, 2. To máš štěstí, protože já teď mám docela víc, jak mám ty víc pater, že jo. No jasný. Okej, já teda vyjdu asi nahoru, já jsem musel vzít zase ty donaty, protože už nemám zase energii vůbec. Si vůbec nedívím po takovýhle náročný práci přece jenom. A já teda nahoře zaliju tu kytku, jo. Ta byla, kde byly ty mouchy kolem ní? Možná venku? Nebo tady? Ne. Možná venku. Ty, já teďko to tady nevidím, teda se ti přiznám. Bacha, jsou tady i kalkulačky, jo. Ježišmarja, někdo by chtěl kalkulačku, jo. Mm. Dobrý, já jsem teďko oskrnul zase nějaký věci, ale teďko já nemůžu třeba najít ten marker. Nevezmeš prosím tě úplně totálně nějaký ten... tu bílo-černou tušku a odneseš to úplně nahoru? Úplně nahoru, jo. Jo, tady mám tu... Počkej. Tak to si uděláš teda sám? Nebo co? Ne, odnes to nahoru, já teďko chci zalévat tu kytku, ale nemůžu, protože to nemám v tom vodu. Jak to zalila? Já jsem to nezalila ještě. Jo, takhle. Že nahoře právě jsou ty mouchy, můžeš se na to potom kouknout, no. Okay. Jinak ještě nějaký další úkoly? Vypadá to, že zatím momentálně ne, běžím co? Nahoru. Jo. Kdo chtěl tu tušku? Tady. Sešívačku tady někdo chce. OK. Kde mám najít jako, a jo. Já jí seženu, neboj, ty už můžeš jít dolů. Ne, to je dobrý. Já ji už mám sešívačka, dobře. To je nahoře vlastně, já jsem zapomněl. Takže já musím nahoru. A ještě nevím, něco ještě tady chce týpka. Jo, to je... A? Jo, ona chce okopčit něco, no. Kdo chce tu sešívačku? Tamhle. Tam. OK, tak já jí to donesu. Tak, tady to máš, kámo. Další bonus jsme dostali. Další úkoly někde? Nevím. Tady ne. Tady taky ne, já jdu teda dolů. Aha. Když máte někdo má to nějaký rozbitý počítač. Když já musím opravovat počítače. Ale další kytka, co tady jako je chcípla. Víš, jak jsem Maky opravil počítač? Ne. Párkrát jsem do něj fláknul. Jo, tak tím to určitě spravíš. Ale fakt doma nikdo tam prostě to jo, stál. Tady někdo chce kalkulačku, okej. Okay. Má toho... Jenže kalkulačky jsou jenom u tebe nahoře. Asi jo, ale rozbitýho počítače si všimneš tak, že vlastně z něho jdou jiskry, jo, pro info. Okay. Takže kdyby náhodou, tak prostě do něj párkrát flákni a je to hotový. Ale zatím je jako fakt docela jako zajímavá práce, nepřijde ti? Jako jo, i nevím, mně se spíš líbí to, že tady jakoby jenom nesedíš, nečumíš a tak. Jo, jasně. Že jakoby furt tady něco je a něco děláš. Jak mám zalej tu kytku? Teďka ti taky hraje hudba? Teď ne. Mě hraje předtím hudba. Hrála. Jo, tak mě hraje až teď. Jo. Počkej, někde zvoní telefon. Nevím kde, asi dole. Jo, někdo chce zase tu... Jo, vidím počítač rozbitej. Jo, flákni do něj prostě párkrát. Jo, už dobrý. Jo, dobrý, tak... Jo, vidím telefon. Telefon je asi dole, no. Dobrý, už mám. Dobrý, já potřebuju kalkulačku. A zároveň teda i tady ten skalper. Proč se to jmenuje skalper? Divný název pro to. Kalkulačka. Nebo tady máš dokonce i sandwich. Sandwich? Jo, že můžeš dávat lidem sandwich. Dobře, že tě přines mi oběd, viď? No jasný. Stě... Tak jako jsme v kanceláři, děláme všechno takovou tu hnusnou práci, no co nikdo nechce dělat. Já se nejde telefon. Nevidím nikde, hele. Já ho slyším. Jo, kalkulačku chce tohle týpek, nevím, co mu bude dělat s kalkulačkou venku. Venku? No, nevím, prostě chtěl kalkulačku ven, nevím. Když tady mají i čokoládovou fontánu. Fontána? Zase někde ten telefon podělaný, já jdu nahoru. Dobře. Máme málo času, už jenom pár minut, nebo pár sekund, rychle. Musím rychle donést tu kalkulačku nahoru tomu sandwich. Týpkovi. Týpek telefon. Chtěl sandwich. Promluv si, dobrý, kalkulačku ještě. Dobrý, stihl jsem to. To už nestíhám nic jinýho. Schválně? Nebo co ještě nahoře? Dobrý, je konec. Dobré. Tak uvidíme, kolik jsme teda dostali peněz. Celkem by mi to docela dost zajímalo, jestli mi to teďko teda nějak ukážou, ne? Jak jako, že teďka začal pískat? Taky si říkám, že najednou zničilo nic, jako proč ještě? Ha! OK, 17 věcí jsme udělali, teda já jsem udělal a dohromady jsme 29, no. Já 22 a 12. A 30 coinů a dostali jsme hodnocení B+, což teda nic moc. To je jako 2 minus.
No spíš jako 2+. No. Nebo 1-. Jedna minus minus. Jedna minus minus. Dobře, tak či tak, docela jako fajn. Jinak docela zajímavý název pro tuhle tu postavičku. Michelle Scott. To je z jednoho mýho oblíbeného seriálu jedna, no, nevadí. Tak či tak, můžeme teda jít teda asi zpátky, nebo spíš najdeme teda asi nějaký ten obchod s kuchyňským náčiním a že bychom si teda vybavili nějak tu koupelnou kuchyň. Okej. Tak já jsme teda konečně u nějakého obchodu, kde bychom si teda konečně mohli koupit nějaký věci teda do kuchyně, nějak jsem to teda našel. A jo, tady jsme už byli. Ano, tady je koupelna a tady je oddělení právě s kuchyní. Jo, vlastně lednici už máme. Tu máme, no, tu vlastně řešit pak nemusíme. Máme, myslím, i když, že vlastně my máme, ale ona to je, to jsou jako z bloků, ne? Ne. Takže máme reálně. My máme tuhle tu dvojitou. A jo, já vlastně nevím třeba. Dvojitou a máme tam jako, ne že toustovač, takový ten, ne jako klasický na toasty, ale jak to strčíš dovnitř, jak ti to vyskočí. Jo, vím, no, jasně. A jinak chceš myčku? Asi se ne. To, jak se to klepe? Mně se moc nelíbí teda. Počkej, vyjede to? Nebo ne, řekla bych, že nevyjede, Vendo. Bo ty jsem to tam zandala, bo to zalejlo do toho, víš? Já bych si... Hele. To vypadá hustě teda. No tak určitě jo, tak co, koupíme. Tak je mikrovlnka. Dobře, já koupím teda troubu, tu jsem koupil. Koupíš teda mikrovlnku? Koupím mikrovlnku. A já koupím ještě tady, teda ledničku ne, ale mohli bysme tu malou ledničku, nechceš? Já jsem si řekla, že si ji budeš chtít koupit. Mně se přijde hrozně roztomilý tady tam mini. Takže drink fridge, to je za 3 tyhle ty watt of money. Oho, kytky. Já musím rozměnit trošku, no. Nebo spíš si udělám teda tyhle ty. Tak, počkej, ale potřebuji vat. Co máš, kytky? Tady se dají kupovat kytky. Je. Takže makina bude chtít kytky. No si píš. To je mi jasný. Takže já ještě koupím teda dishwasher, jo? Aha. Takže tohoto teda rozměníme, děkuju. A potřebuji ještě rozměnit tady tohleto jedno, díky. A 4, tak. Chceš bonsai? Jo. Dobře. A mám koupit tu mikrovlnku? Nebo si máš? Mami. A chceš mami. Ještě mixer? Asi ne. Dobře. OK, takže bonsai teda kup. Ty kytek tady je, to je šílený. A ještě mi zároveň napadlo, jestli nechceme koupit právě nějaký věci ven. Protože přece jen ten venek máme taky takový suchej. Tak jestli nechcem právě třeba koupit, já nevím, tady. Takovouhle krása, to vypadá velmi dobře. Tady takováhle výřivka, koukej. Ale tak my nemáme kam dát, když si vezme, že máš bazén, no. Takže když už, tak možná lehátka ven do jako, jestli jo, ty by se hodili, no. A nechceš tady ty světýlka ven, koukej, to ty mini. Co pěkný. Nebo tady je grill. Oh. Ale to bude stát už hodně. No, těžko říct. Takovýhle grill, tyjo, tak to bych hele, chtěl. Hele, máme na takový ten hnědej a pak máme na tenhle ten a na tenhle ten. Já teďka momentálně. Na ten druhý větší nemáme, jo. Ten na prd, budeme muset asi trošičku víc vydělávat. I když koukám, počkej, já jsem si teda back of money udělal. To je z toho máme ten case of money. A to bych si mohl takhle rozměnit. Já mám peníze. Jo, já jsem si ještě neupravila, protože jsi mi do toho vles. Pardon. Já už to mám teda. Mám teda ten velký grill. Okay. Hezký. A mám koupit ještě teda něco? Tedy světýlka koupíš? Chceš? No, mohli bychom. Já koupím ty lehátka nějaký, já jo. Já koupím... Raz, dva. Dobrý. Mám 2 lehátka. A chceš i plameňáka. Tak kupuju 2 světýlka, nechci plameňáka. Proč nechceš plameňáka? To je hnusný. Ani tady tohodle. Nechci. Hrozný. No vidíš, že máme asi všechno, viď? Co si tak budem? Já bych řekla, že jo. Takže můžeme tady teda ukradnout nějaký další auto a můžeme jet. Pojď, nastup do... Máme Jeep, pojď, jedem. Ty jo. Ukradli jsme si tentokrát dobrý auto. Jo. Teda já tím jaký povím, docela jsme se jako polepšili, to auto je tak tichonký na to, že to je Jeep. Jo, já si říkám, no. Vezně jako že super. Nic neslyším. Tak, můžem vystoupit, já se ještě v rychlosti kouknu, jestli nemůžu náhodou třeba dát nějaký jiný styl tomu autu, evidentně asi nemůžu, což je velká škoda. Tak či tak, můžem teda to tady nějak teda upravit, takže pojďme se na to vrhnout. Mikrovlnku jsem teda nekupoval a teď koukám teda dáme myčku. Tohoto teda můžeme dát do háje, protože to je pec, nebo prostě blok, ten nepotřebujem. A dáme tam prostě klasickou tu, ne, troubu. Jo, můžem.
Dobrý, mám to teda vykopaný a jo, tady máme vlastně tu ledničku, já jsem za tu pec právě zapomněl, že ji opravdu máme. No, nevadí, tak či tak, já tu pec, ale tam nakonec možná i tak či tak teda plejsnu, ale plejsnu to teda jiným úhlem, aby to tak nevypadalo, že to je opravdu ta pec. Okej. Tak, hodil jsem to tam a teďko bychom mohli teda hodit tady nějak, jak to hodíme, myčku bych možná dal. No, jako my v podstatě tady nemáme vůbec udělaný ten obývák. No nemáme, no, to si jako pamatuju taky, no, ale tak co se rád dělat, jako s tím nic moc jako neuděláme, když to tam na sebe nejde. Víš, jako tam jako s tím moc to nejde udělat, no. Prosím tě, myčku jsem teda dal do stříbrný barvy. Okej. Okay. Jo, ať to máme krásně, jako ať nám to hezky sedí, tak hezky to zajede. A ještě tady teda dám vedle toho tu pec, nebo tu, ne pec, no prostě, tady to ten sporák celý obří. A dáme to teda vedle sebe, ať to prostě jako hezky veliký. Sedí. Bum. A je to tady. A je to tam. Dobrý. OK, takže to bychom měli. A ještě tady teda mám teda tu mini ledničku. Kam ji prosím tě maky dáme? To si dej klidně nahoru. Ne, už je tady dole. Dobře. A dáme jakou barvu? Dáme asi samozřejmě bílou, aby nám to krásně sedělo, viď? No, samozřejmě. Tak, bílá. Tak, dobrý. A ještě něco můžem? Jo, ten grill máme ven, že jo? A ty lehátka. Jinak proč já mám to bonsai u sebe? Nevím, když byl na stole. Že ty jsi to zničil, ne, ty jsi musel koupit taky bonsai. Já jsem ji nekoupoval. No očividně jo, když tamhle máš bonsai. Ne, bonsai jsem fakt nekoupil. No tak jak tady. Jinak by se u tebe, vážně. Já nevím, já jsem to prostě plejstu. Je to trošku divný, že teda mám já u sebe i bonsai, nevím, možná jsem to spíš u někoho ukradl. Jo, tak to je dost pravděpodobný u tebe. Jak u tebe, u nás ne? Ne. Hlavně, že ty v minulých dílech. To si vezmu, to si vezmu. Ale to je něco jinýho. Ne, je to samý. Není. Hele, jakou chceš barvu, prosím tě, lehátka? Klidně to růžový tam můžeš nechat. Dobře, tak já si dám... třeba tohle, to je prostě rozdílný. No a okej, a ještě bychom teda mohli někam dát ten grill bychom mohli dát taky k tomu někam, ne? Jo. Hnusnej. To je takovýhle zeleno šedivej, to je fakt šílený. A neblbý, že tobě nejdou sem dávat ani jakoby na ten stůl ten bonsai. Ne jo. No to je pěkně trapný. Takže ho máš za postelí. Maky, já se nemůžu dostat z bazénu, my tam nemáme schody. Jeje. Já jsem omylem spadl do bazénu a teď nevím, co mám dělat. Jeje. Pomoc. Jeje. To je takový trošku trapas, no. Ne. Jo. Vůbec. Já musím zničit blok. Ale... Teď mi to bude trvat půl hodiny, protože ještě plavu, že jo? Sakra, ten blok zničil, on se úplně zničil. A tak aspoň máme schody. Co si budem? Chtěl jsi říct schod. Ano. Chceš ho vidět? No. Hele, jeden schod. Ježíš, řekla na dementním místě. No tak co, hele, co si budem, vždycky chceš vylez z bazénu, tak chceš, aby to bylo co nejrychlejší, aby si mohla lehnout, ne? Ne, já myslím, že jako spíš co nejrychlejší, abys mohl skákat. No to taky. A jak jako, že seš na mým? Pardon. Moje růžový. Dobře. Jinak, jak se ti líbí kytky? Dobrý. Já bych taky řekla, že kut. Jako daleko hezčejc to tady vypadá. Jo. Dobrý. Já myslím, že pro dnešní video by to krásně stačilo. Příště budeme teda letci a v dalším díle si pořídíme teda konečně nějakýho mazlíčka. Uvidíme nějak to teda potom jako v tom asi posledním díle nějak ten barák jako konečně doděláme. Bych to asi viděl. Takže asi tak. Uvidíme se příště. Pozdravte se, mějte. Čus. Čus.